Mahomes, rookie. Pořádáme jako Vlaska fotbalová akademie při SK Zašova 1926 festival fotbalu pro nejmladší kluky, to znamená ročník 2011 a mladší, na kterého se účastní 8 mužstev tady z Valašska, jako je Vsetín, Valašské Meziříčí, Zubři, Rachovec a celek Zašové. Naším cílem tohoto turnaje je dát klukům šanci zahrát si na malém plátku fotbal, naučit si nějaké dovednosti a přitom vidět vlastně ty kluky, jak se jim ta fotbalová hra daří, jak mají radost gólů a jak je podporují jejich rodiče a jejich trenéři. No a já jsem tady přijel ze Baník Ostrava podpořit tuto akci, která si myslím, že je chvályhodná. Čím víc takových akcí bude v regionu Valašském, tím více budeme mít i talentu, potom možnost čerpat do Baníku, i když tady ta kategorie je 2011, nikde není psáno, že třeba za 5, za 7 let nemůžu skončit Baník Ostrava. Ale hlavně jsme přišli podpořit tu akci, která je tady Valašská fotbalová akademie, která vznikla, protože si myslíme, že to má smysl tyto satelity pro Baník dělat, nebo pro Baník celkově, pro český fotbal, ne pro Baník. Myslím si, že podpora ze strany Baníku bude určitě ze strany trenérů, know-how, a vím informaci a já jsem rád za to, že Ondro, tady děláte takhle, jak to děláte. A přeju ti hodně štěstí, jak to pokračuje. Děkuju. A já bych chtěl tomu dodat, že ta podpora je opravdu velká, protože vlastně spolupracuju se Zdeňou Grigarem, trenérem roku, který je šéf-trenérem přípravek na Baníku. A současně spolu vymýšlíme různé projekty na to, jak bychom ty kluky podchytili zájem o fotbal, aby jsme dali motivaci do těch dalších kručků fotbalových, které můžou přinést nejenom Valašsku, ale i českému fotbalu kvalitní fotbalisty. A možná třeba potom zpátky se nám ty fotbalisti vrátí zpátky do našich rodných klubů, aby tady tu kvalitu podporovali další ročníci u svých synů, u svých dalších generací. Díky. Díky.